Ahoj Ivo, díky, ahoj. Že jsi přijal pozvání do našich rozhovorů nazvaných Na druhý pohled. Já děkuji za pozvání. V těchto rozhovorech si s hosty povídáme o tom, co není na první pohled vidět, co je důležité, ale skryté, co se zjeví až na pohled druhý. Co je to pro tebe v této době? Co většina lidí nevidí a měla by? Tak překvapuje mě, že nevidí často, v jak pozoruhodné době žijeme, nevidí velké změny, které probíhají, nedokáží porozumět jejich povaze a v zásadě jak si propadají tím pádem takovému zmatení a pesimismu. Jo, zatímco byť tato doba jaksi vypadá tak temně, nevyzpytatelně, nebezpečně, tak zároveň se v ní skrývá velký potenciál. Velká budoucnost, velké možnosti. V zásadě možná věci, o kterých jsme se domnívali, že jsou ztracené, naděje, ty, kterým jsme se upínali, tak se mohou vrátit. Čili domnívám se, že v dnešní době chybí jaksi náležité historické porozumění. Tím pádem ovšem se vystavujeme v riziko do nebezpečí, že až nastane vhodná příležitost, až nastane ta chvíle, na kterou podvědomě čekáme, tak nebudeme schopni náležitě zareagovat. Tak, jak se to bohužel v našich dějinách, jak si už několikrát stalo. Takže řekl bych tohle. Kritický, kognitivně silný vztah k dějinám. Začněme prostředím, které pro nás oba bylo a pro tebe stále je určující. Univerzity, vysoké školy, prostředí vědy a výzkumu. Oba jsme tam strávili mnoho let, ty si to ovšem dotáhl mnohem dál, stal jsi se profesorem antropologie, doktorem historických věd, založil si fakultu filozofickou na Západočeské univerzitě a byl si jejím prvním děkanem. Vedle toho, pokud se nepletu, působíš i na Metropolitní univerzitě Praha. Jen pro ujištění, jestli jsem to řekl správně, ano. Nemystifikoval naše diváky. Začnu tedy otázkou, která mě osobně už nějakou dobu trápí. Cítím, že stále víc lidí ztrácí důvěru v akademicky vzdělané elity, protože podle nich se v posledních letech dopustili selhání a své omyly nedostatečně reflektovali. Co se týká témat jako migrace, očkování proti covidu, klimatických změn a nebo aktuálního boje s dezinformacemi, kterým se hezky maskuje cenzura. Jak ty to vnímáš? Změnil se poslední dobou u většiny lidí obraz vědce a výzkumníka? Je důvod, aby k nám byla společnost obezřetnější a sílí opravdu tlak na ideologizaci vědy, na to, aby se granty dávaly za výsledky, které jsou v souladu s politickým zadáním? Takhle, především si myslím, že univerzity nikdy zase nebyly nějakou velkou baštou občanské statečnosti, nonkonformismu a podobně. Že když se podíváme na rezistenci, jakou univerzitní prostředí kladlo v minulosti, nejen v našem prostředí, ale i v jiných zemích, nastupujícím diktaturám, totalitním hnutím, útlaku a podobně, tak podobně jako jiné složky ve společnosti, soudnictví, policie, armáda a tak dále, se často zkrátka přizpůsobily. Někdy procházelo vysoké školství ještě většími krizemi, otřesy, než které zažíváme dnes, například v 17. století, že v době takzvané globální krize, v době vyhrocení politických, náboženských poměrů v Evropě, tak prakticky univerzity procházely nejtěžší krizí od středověku a dokonce počet univerzit v tehdejší Evropě začal poprvé klesat. A univerzity přestaly plnit tu svoji tradiční úlohu, kterou měly od 11. století, především z důvodu toho, že začaly být příliš jaksi nábožensky a dneska bychom řekli ideologicky profilované a znesvářené. A to paralyzovalo jejich intelektuální život, to v zásadě snížilo jejich autoritu a řešení přinesly takzvané akademie, To znamená nezávislé instituce nebo instituce, které jaksi byly zřizovány městy, mecenáši, panovníky a tak dále, jako určitá alternativa vůči tomu znesvářenému světu univerzit. Univerzity se vlastně vrátily opět do toho mainstreamu evropského myšlení, řekněme až na přelomu 18. a 19. století, kdy začíná zase takový zlatý věk univerzit, který pravděpodobně začátkem 21. století končí a vyplývá to především z masovosti vzdělání, že univerzity přestaly být výběrové, přestaly být selektivní a to si samozřejmě také v souvislosti s celkovým poklesem vzdělanosti společnosti jako takové přináší svoji dáň. Čili do jisté míry jako moc bráním se tomu nad tím nějak moralizovat a říkat, že paradoxně v 80. letech, když jsem studoval ještě před rokem 89 na Přírodovědecké fakultě, tak mi tam připadala atmosféra daleko otevřenější, zajímavější, svobodnější, tvořivější, než je tomu v dnešním vysokoškolském prostoru. Já to vidím jako výsledek určitého procesu, který má jisté zákonitosti. Prostě univerzity přestaly být selektivní, to znamená, jejich úroveň tím pádem zákonitě poklesla. Nikdy nebyly výspou nějaké občanské statečnosti a intelektuálního života. O to je ta situace teď horší. Zmínil si tu ideologizaci vědy. Jako ta tady byla vždycky. Já jsem zmínil to 17. století, kdy univerzity čelily velkým náboženským tlakům, luteránským, kalvinistickým, katolickým a podobně. Vem si 19. století, ano, byl to zlatý věk univerzit, ale na druhé straně tady byly různé taky ještě konzervativní proudy, které ovlivňovaly ideologicky univerzitní prostředí a pak třeba eugenika, sociální darwinismus, fabiánství, že britské fabiánství v anglosaském světě výrazně vstupovalo do univerzitního života. Samozřejmě tehdejší univerzity tím, že byly elitnější, tak byly zároveň a morálně silnější, tak byly rezistentnější. Tak dokázali... Vnímáš tu změnu toho obrazu vědce, výzkumníka v těch posledních letech, nebo řekněme spíš tu ztrátu důvěry u takové té běžné prosté populace, která přestává jakoby vzhlížet k tomu akademickému piedestalu? To určitě. Samozřejmě zase není to úplně nový, nečekaný jev. Zrovna teď běží v kinech ten americký velkofilm Oppenheimer, Robert Oppenheimer, že v 50. letech právě v souvislosti s tematikou, na kterou se ten film zabývá, se vlastně objevilo téma morálního svědomí, morální odpovědnosti vědců. Že vzpomeň si na Dirematův film Fyzikové, kterým svým tématem poměrně jaksi ostřeji a vyhranceněji, než ten film se tím zabývá. Takže jaksi už tehdy, jaksi ta autorita toho vědce byla tak trochu nahlodána těmi ničivými přírodními silami, které ta věda dokázala, věda dokázala odhalit a teď se zároveň ukázalo, že v zásadě nedokáže si ty svoje následky pak už pohlídat, vstoupí do politického prostoru veřejného života a prostě ti vědci nad tím kontrolu už nemají. Ale ano, že ono taky to vyplývá to, že bohužel tady střední Evropa jako taková přestává být jedním z těch nejdůležitějších ohnisek intelektuálního, ale zároveň i vědeckého života. Že to se ukazuje na prestiži i těch nejlepších evropských univerzit. To se ukazuje, kolik Nobelových cen jde do Evropy. Ale to se ukazuje třeba i v literatuře, ve filmu a podobně. Jo, čili pokud hovoříme o krizi evropských univerzit, tak v zásadě musíme zohlednit i krizi evropského intelektu, evropského ducha jako takového a jeho úpadek. Na to krásně naváže moje další otázka, která se týká knihy, jejímž si autorem, Za obzor západ. Dostala se za ní, pokud se nepletu, cenu nadace Josefa Hlávky. A já bych se chtěl zastavit u toho pojmu západ. Mm-hmm. Jsem z generace, která se ještě pamatuje, že se utíkalo na západ. Mm. Po revoluci jsme doháněli Západ. A stále se objevují volební slogany. Patříme na Západ. Co ten pojem vlastně dneska znamená? Dá se nějak geograficky vymezit? A je to vůbec ještě geografický pojem? Právě jako, že Západ je stav ducha. Že Západ je stav ducha, samozřejmě západní společnost, respektive evropská společnost od raného středověku měla určitý specifický vývoj, musela se nějakým způsobem vymezit vůči svým dravým sousedům a podobně, pak prochází fází expanze, kolonialismu, imperialismu a podobně a samozřejmě i v rámci toho takzvaného Západu existuje určitá hierarchie. Že jsou státy, o jejich příslušnosti k Západu se nepochybovalo nikdy. Francie, i když i tam jsou třeba regionální rozdíly, Pařížan se cítí více být západním než obyvatel Marseille, Nizozemí, Belgie, Porýní a britské ostrovy. Jo, i když třeba v případě Irska už byly určité pochybnosti. Nebylo to vždycky odrazem nějaké, řekněme, ekonomické úrovně nebo vyspělosti, protože chudé Skotsko bylo integrováno, svého času chudé Norsko, Švédsko, dokonce Finsko, kde kolem roku 1900 jenom třetina Finů během svého života spala v posteli, tak bylo integrováno do toho západního světa v zásadě bez nějakých pochybností. Tam, kde začíná slovanské rozmezí, tam už ty pochybnosti jsou, že v zásadě tady začíná pro obyvatele Paříže nebo Londýna nebo Amsterdamu taková trošku šedá zóna pochybnosti o příslušnosti na západ, která zároveň ale v těchto šedých zónách vyvolává takovou rozštěpenost, že a zároveň pocit méněcennosti. A toho, že vlastně jsme takové jako že si ten Západ jakoby musíme zasloužit. Že což není úplně vůči nám spravedlivé, ale jako způsobuje to takovou trochu mírnou schizofrenii a opravdu ztrátu sebedůvěry. Ty jsi řekl stav mysli. Tedy chápu to správně, že spíš než geograficky by si to vymezil, řekněme, hodnotami. Určitě. A samozřejmě, jak si ten pojem Západ, si v zásadě ten Západ musí také sám zasloužit, ty země, které se tam počítají, protože jako oni si tu laťku postavili poměrně vysoko. V takovém tom optimismu přelomu 18. a hlavně 19. století se v zásadě Západ, který se definoval jako civilizace, tak se vymezil jako v zásadě výraz těch nejvyšších aspirací materiálních, intelektuálních, duchovních, politických, které člověk může mít. Že je to málo která civilizace takto chápala. Byly civilizace jako čínská, které byly přesvědčeny o tom, že jsou přirozeným středem světa a toto jejich postavení nemůže nikdo z těch okolních barbarů nikdy ohrozit. Nicméně Západ se vždycky chápal, aspoň tedy od počátku moderní éry, jako určitý historický proces. Jako něco, co pak Spengler nazval faustovský duch, to znamená otevřenost vůči budoucnosti. Žijeme budoucností, ale ne budoucností nějaké apokalypsy nebo nějakého náboženského zjevení, konce světa a tak dále v náboženském smyslu, ale budoucností jako aspirací a jako naplněním našeho potenciálu, našich možností. Že? Takže Západ to je vlastně neustálá touha po materiálně morálně, hodnotově lepší budoucnosti a po naplnění lidského potenciálu. A to je jaksi velká myšlenka, která momentálně se dostává do závažné krize. Ty mě možná teď skoriguješ slovy pana premiéra. Já jsem těch pár debat o tom, co pro někoho je, není Západ v minulosti vedl. Poznačil jsem si pár takových hodnot pro sebe čistě, jo, co pro mě Západ znamenal, jako římské právo, křesťansko-židovskou tradici, presumpci neviny, kritické myšlení, oddělení veřejné sféry a náboženství třeba od politiky, obranu státních hranic a tak dále. Platí to stále? Existuje vůbec tento Západ ještě? Je ohrožen, protože Západ je v zásadě vnitřně rozštěpen. On vždycky tak trochu byl, že už středověká Evropa hodně narážela na to, že v zásadě to byla místní germánská, keltská, slovanská společnost, která přijala do značné míry náboženství, které bylo jiného, které bylo orientálního původu. A to v evropské společnosti vytvořilo takovou určitou kognitivní disonanci, kterou vidíme ve středověku. Že arabský svět a islám k sobě patří daleko, vidíme, organičtěji, hermetičtěji, než křesťanství k tradiční Evropě. Proto, jak si byly vzpoury proti křesťanství v Evropě v zásadě populární. V okamžiku, kdy křesťanství přestávalo být jaksi zaštiťováno politicky, politickou mocí, politickou autoritou, vidíme vždycky velkou vlnu sekularizace. Čili vztah Evropy a křesťanství byl historicky velmi, velmi ambivalentní. V současné době jde ale o rozštěpení jiného typu, které já jsem nazývám v některých přednáškách rozštěpení mezi produktivním a spekulativním typem modernity, a vychází to z toho, že vlastně Západ, a v tom je také jeho historické unikum, tak jako první civilizace, nevíme proč, co k tomu tak predisponovalo, Západ jako první společnost prošel průmyslovou revolucí, což podle třeba Ernsta Gellnera byla druhá nejvýznamnější změna materiálního využívání přírody od průmyslové, od zemědělské revoluce. A stejně tak jako neolitická revoluce, zemědělská revoluce, tak průmyslová revoluce v zásadě, jak ukazuje i Gellner, nebyly nutné. Že nic v té předcházející mezolitické společnosti je de facto k tomu neolitu nenutilo nějak zákonitě. To byla v zásadě shoda okolností. A podobně v době, když se pak ustavila ta agrární společnost, tak v zásadě žádná vnitřní zákonitost netlačila tu agrární společnost, která se vyvíjela v zásadě nějak cyklicky, netlačila tu agrární společnost jaksi k průmyslové revoluci. Že Čína v 11. 12. století splňovala v zásadě všechna kritéria k tomu, aby tam začala průmyslová revoluce, ale jednoduše nezačala. Podobně Itálie ve 13. 14. století a podobně. Čili koncem 18. století došlo v Anglii, později v Nizozemí a v dalších státech k takovému velice nahodilému setkání faktorů, které umožnily průmyslovou revoluci a umožnily nejproduktivnější využívání materiálních zdrojů, přírodních zdrojů v dějinách. A to zásadním způsobem změnilo průběh lidských dějin. Dneska jaksi nelze mít stát, který by nepřijal průmyslovou revoluci a udržel by svoji existenci. Jenomže tahle průmyslová revoluce přišla do prostředí, mluvil jsem o Anglii, které bylo velmi hierarchické, které bylo ještě kastovní, že francouzská revoluce proběhla ve Francii, nikoli v Anglii. Anglie si udržovala do jisté míry jaksi takový ještě tradiční hierarchický, nerovnostářský systém. A samozřejmě spojení těch produktivních sil modernity s tímhle hierarchickým systémem způsobilo velké pnutí. Způsobilo to, že zkrátka ty tradiční kasty si nadále chtěli z těch nových osvojených přírodních zdrojů získávat větší část. A kromě toho, proti tomuto modelu se vytvořil model americký, který ale navazuje jaksi na tradiční merkantilismus francouzského, nizozemského typu. A ten vychází z toho, že ty zdroje, které uvolňuje modernita, jsou využívány rovnoměrněji, meritokraticky a podobně. A tahle dva pojetí modernity hierarchické, které se ideologicky zaštiťuje maltuziánstvím, omezeností zdrojů a podobně, a produktivní, které můžeme třeba spojit s jménem Friedricha Lista, Alexandra Hamiltona, Henryho Careje a podobně, se od té doby sváří. A bohužel mám pocit, že současná západní společnost jaksi se přimkla k tomu spekulativnímu pojetí modernity hierarchickému. A to, co dneska vidíme, je v zásadě velká snaha o takový téměř návrat před rok 1789, že návrat jaksi kastovního systému, vytvoření určité globální oligarchie a pak té znevolněné masy, která bude znevolněna nejen politicky, ale také mentálně, vnitřně. Já už musím tě zastavit, omlouvám se, ty se krásně ponořil do přednášky, jenom abychom stihli ten náš plánovaný čas, tak se nezlob. Pořád se bavíme vlastně o západu. Já se zeptám, tady se taky objevuje pojem postzápad v některých zdrojích, který vyznává už dneska trošku jiné hodnoty. A Česká republika a s námi zbytek střední Evropy, my jsme vlastně po listopadu byli v takové roli žáka, který se chce vyrovnat tomu svému západnímu učiteli. A moje otázka je, už jsme se vyrovnali, nebo už vlastně ani není o co stát, protože učitel mezi tím trošku jakoby prohrává, teď teda to řeknu škaredě, s demencí a se sentimentalitou. Problém je, že my jsme v roce 89-90 úplně nepochopili povahu té historické změny, která nastala. Samozřejmě obdivovali jsme ten impozantní vzestup západní Evropy, ke kterému došlo po druhé světové válce a který probíhal v oblasti ekonomické, kulturní, intelektuální a podobně. Prostě v té době ta západní Evropa, Severní Amerika působila po všech stránkách velmi impozantně, jako velmi žádoucí vzor. Podcenili jsme také to, že to do jisté míry byl produkt studené války, že Spojené státy americké jaksi potřebovali konsolidovat západní Evropu, potřebovali konsolidovat i Dálný východ, Japonsko, Jižní Koreu a podobně. A tím pádem jaksi umožnili tento bezprecedentní hospodářský vzestup, který nebyl umožněn jiným oblastem. Latinská Amerika. Že Latinská Amerika, která v roce 45 jaksi spíše na válce zbohatla, kde v zásadě příjmy nejen v Argentině, v Uruguayi, ale i v takové Brazílii byly naprosto srovnatelné, ne-li vyšší než v západní Evropě. Tak na tohle dělení, na tohle úzkou spolupráci mezi západní Evropou, Dálným východem a Spojenými státy americkými spíše doplatila. A pro ně je to období dlouhé stagnace. A to jsme neviděli, že my se stáváme spíše tou Latinskou Amerikou, než tou západní Evropou. Že zkrátka v té hierarchii toho západního hospodářského systému nejsme začleňováni, integrováni úplně jako rovnocenný partner, ale spíše jako periferie, která se udržuje v určité jaksi permanentní nerozvinutosti za účelem využívání jejich zdrojů. Samozřejmě proti tomhle údělu se lze vzbouřit. S tím jsme se nemuseli smířit. Ale k tomu, abychom se mohli vzbouřit, tak toto postavení musíme pochopit. A nám k tomu bohužel, jak si chyběly intelektuální nástroje, chyběla nám intuice. To nebyl pouze náš problém, to se stalo jaksi v celé střední a východní Evropě. Josef Stiglitz, nositel Nobelovy ceny za ekonomii, nedávno prohlásil, že kdyby střední a východní Evropa nevstoupila do Evropské unie, neintegrovala se, tak by její HDP bylo dvakrát vyšší, než je dnes. Tak teď se právě zeptám, jaké místo v Evropě bys viděl pro prosperující, bezpečnou Českou republiku v horizontu, řekněme, 10 let? Bude ještě existovat podle tebe Evropská unie v dnešní podobě a je pro nás důležitá ta spolupráce střední Evropy v rámci V4, případně o jaké další státy by se měla rozšířit? Takhle, kdyby za 10 let existovala Evropská unie v té současné podobě, pak by to pro Evropu byla velmi špatná zpráva, protože byla by to Evropa stagnující, Evropa schudlá, Evropa bezvýznamná, Evropa, která není relevantní. To je v zásadě to nejhorší, že když jsem před 25 lety začal jezdit do Anglie, tak se o nás zajímali, tak znali naše autory, tak znali jaksi českou kulturu. Byli jsme pro ně zajímaví. Už bohužel nejsme. Čili Česká republika musí být opět zajímavá. No, byť je to 10milionová země, to je jedno velké čínské město, ale i to jedno velké čínské město může být zajímavé, může působit atraktivně, může to být dobrá značka, což bohužel momentálně není. My jsme jaksi v takové té euforii toho neoliberalismu 90. let prostě zapomněli na to, že takovéto rozvojové ekonomiky, kterou v té době vlastně Česká republika byla, potřebují silnou, pragmatickou, koncepční státní politiku. Že zkrátka nemůžeme úplně rezignovat na státní svrchovanost, nemůžeme úplně rezignovat na určité strategické plánování, zkrátka nechat vše jaksi volným tržním silám v duchu neoliberalismu, to byla v zásadě past na ujařmení té české společnosti, české ekonomiky, českého státu jako takového. Čili, jak dobře věděl Alexander Hamilton, jak dobře věděl Franklin Delano Roosevelt, jak dobře věděl Charles de Gaulle ve Francii v 60. letech, stát je velice jaksi důležitý nástroj, který musí postupovat pragmaticky, kultivovaně, zkrátka nesmíme rezignovat na stát. Je to naše společné dílo. Vím, že patříš k těm, kteří předpovídají velkou geopolitickou změnu a narůstající vliv zemí BRICS oproti klesajícímu významu G7. O jaké hlavní argumenty se v této předpovědi opíráš a co z toho vyplývá pro nás ve střední Evropě? Takhle, opírám se o tom, že až do konce 18. století a dokonce až do opiových válek, tak opravdu těžiště světové, hospodářské, do jisté míry politické moci bylo na východě. Respektive někdy už v 5. století našeho letopočtu se postupně začala tvořit velká zóna hospodářské, ekonomické interakce, která se táhla vlastně od Blízkého východu, od východního Středomoří přes Indii, Střední Asii do Číny na dálný východ. Mluvím o takzvané orientální globalizaci. A tato orientální globalizace se dostává do problémů, když v Evropě probíhá průmyslová revoluce a zkrátka ty nové průmyslové společnosti stahují to těžiště té hospodářské a politické moci do prostoru severního Atlantiku, mezi severozápadní Evropu a východní pobřeží Spojených států amerických a přichází éra atlantické globalizace. Jenomže začátkem 21. století vidíme, že ten trend se změnil. Že zkrátka atlantická globalizace, ano, byl to výrazný moment v dějinách lidstva, protože vybudoval moderní průmyslovou společnost, ale v zásadě ten potenciál se vrací tam, kde byl předtím, možná v zásadě zákonitě, to jest opět do toho prostoru mezi Čínu, Japonsko, jihovýchodní Asii, Indii a podobně. Že z tohoto hlediska v zásadě uskupení BRICS a států, které se do ní hlásí, tak to je samozřejmě určitý výraz nespokojenosti s americkou, evropskou ekonomickou politikou, ale je to zároveň takový spontánní návrat jak se k tomuto přirozenému těžišti. Čili ten trend je jednoznačný, že i kdyby třeba Čína nenaplnila ty aspirace, nebo ty, které se k ní vztahovaly, tak její místo zaujme Indie. Případně dojde k pozoruhodnému rozvoji Indonésie, Filipín, Vietnamu a podobně, že je tam jaksi řada velice ekonomicky nadějných hráčů, kteří navíc, jaksi mám aspoň pocit z toho, jak se BRICS zatím vyvíjí, tak nevnímají, na rozdíl právě třeba od Spojených států amerických, ten světový hospodářský systém jednoznačně jako hierarchii. Že Spojené státy americké po druhé světové válce, poté, kdy se staly světovým hospodářským hegemonem, kdy vlastně na jejich území bylo soustředěno 50% světové průmyslové výroby, kdy dolar se stává dominantní měnou a podobně, tak opravdu ten svět budují hierarchicky, tak jak jsme o tom před chvílí hovořili. Že bylo tady určité jádro, tvořeno těmi nejvyspělejšími státy, které si kolem sebe budovaly závislou periferii, semiperiferii a podobně, kde jsme se bohužel po roce 89 ocitli i my. BRICS a státy, které k němu inklinují, které se k němu hlásí a podobně, mi připadá, že budují spíše takové jaksi více horizontální společenství určitých sdílených zájmů, společenství výrazně pluralitní, společenství, které hodně připomíná třeba vize některých amerických politiků a ekonomů druhé poloviny 19. století, kdy Spojené státy americké stále ještě vnímaly Velkou Británii jako svého soupeře a britské impérium jako anachronismus a snažili se vytvořit právě v rámci své průmyslové politiky, ekonomické diplomacie a podobně takové společenství, rovnostářské společenství světových průmyslových národních států. Že vrcholí to třeba vizemi Williama Gilpina o spolupráci mezi Spojenými státy americkými, Ruskem a tehdejší Čínou. Do jisté míry připadá mi, že k téhle vizi se vrátil Franklin Delano Roosevelt, když v průběhu druhé světové války si představoval jaksi poválečný svět. Nepočítal s britským impériem, protože tak jako předchozí americká tradice prostě považoval koloniální systém za anachronismus. Odtud pak jeho četné spory s Winstonem Churchillem a skutečně si představoval, že dojde k vytvoření soustavy svrchovaných států, národních států, které budou do jisté míry chránit svoji ekonomiku, rozvíjet takovým inteligentním protekcionismem svoji hospodářskou základnu a spolupracovat s těmi ostatními v rámci takových nějakých sdílených velkých infrastrukturních projektů. Jenomže víme, že v dubnu 1945 Franklin Delano Roosevelt umírá a v zásadě ta nová administrativa, Trumanová, jako více přejímá ten britský pohled na svět, ten hierarchický, v zásadě imperiální, kořistnický přístup k realitě. Nyní se tento model ocitá v krizi a samozřejmě nechci být příliš optimistickým prorokem nebo vizionářem, ale to nové společenství, které vzniká vlastně mimo Evropu v rámci takzvaného globálního jihu, mi hodně ten Rooseveltův projekt připomíná. No, díky za zajímavý vhled. Škoda, že takovéto debaty nevidím v české televizi, kde by se třeba argumentovalo o BRICS a G7 na této úrovni. Ivo, ty znáš naši společnost pro obranu svobody projevu, sleduješ od začátku to dění, takže asi jsi v obraze v tom, že přibývá postupně cenzurovaných témat, o kterých se nemluví, kde se vynucuje jeden názor, kde lidé za odlišný názor se vystavují potížím, někdy výpovědím nebo dokonce kriminalizaci. Řekni, je to nějaký exces, je to dočasný návrat do normalizace, a nebo to tak v historii vlastně bylo skoro vždy a my starší jsme stále opilí tou výjimečnou svobodou 90. let. Tak jako my z toho můžeme udělat exces, že když se vůči tomu zbouříme a odstraníme, tak budoucí generace to budou za exces považovat. Pokud to necháme plynout, tak to bude historický trend. Jo, každá historická událost má takovou trajektorii, že buď je to exces, nebo je to trend. Je to trend z toho hlediska, že to přece jenom vyplývá z takové snahy tu společnost znovu znevolnit, o tom, jak jsme hovořili, o tom návratu před rok 1789, to znamená vytvořit opravdu privilegovanou globální elitu, početně velice omezenou, plus určitou třídu, která ji posluhuje, 20% populace, no a zbytek to bude ta znevolněná masa, která v zásadě svým postavením bude odpovídat tomu, co dříve byli nevolníci, otroci na plantážích v Karibiku a podobně. Ale samozřejmě ti si nesmí být vědomi jaksi podstaty té politické a ekonomické moci. Ti v zásadě svůj úděl musí považovat za přirozený, že zkrátka nějakým způsobem ideologicky ospravedlnitelný, legitimizovaný a tak. A obávám se, že tohle se odehrává. V zásadě západní myšlení se zužuje. Že zužuje se tak, aby se vrátilo zpátky do tohoto systému. Zkrátka zužuje se tak, aby byla obnovena ta původní nesvoboda před nástupem moderní éry. Což je trend samozřejmě nebezpečný. Problém samozřejmě je, že ta globální moc si dala velmi záležet na tom, aby odstranila ty takzvané nebezpečné třídy. Jo, jak se ten pojem začal používat v 19. století. Že nebezpečná třída je třída především ta, která si uvědomí to svoje postavení, která získá určité vůdce a která začne s tou mocí ekonomickou, politickou bojovat. Že a tato nebezpečná třída, třeba dělnická třída, případně taková radikální střední třída, tak jak si byla, jak vidíme, z evropského politického, ekonomického života vytlačována. Že dochází k deindustrializaci. Tahle nebezpečná třída se v zásadě outsourcovala jaksi do vzdálenějších oblastí, do zámoří. No a zdá se, že tady začíná převládat prostě taková ta konformní mentalita těch posluhovačů té globální moci, kteří ale zároveň jako nejsou konformista, není nikdy intelektuálně zajímavý a hlavně nepotřebuje ani nechce svobodu projevu. To je pro něj příznačné. Čili my bohužel bojujeme nejen, řekněme, s nějakými legislativními a dalšími represemi, ale my bojujeme i s určitým sociologickým trendem. Odstraňování nebezpečných tříd, o které bychom se případně mohli opřít jako o velmi cenné, velmi efektivní spojence. Ono jsou tady třeba trendy takovou velmi nebezpečnou třídou, které se báli jak na západě, tak na východě. Byli vždycky horníci. Že? Horníci, kteří jaksi už kvůli své obtížné práci a určitému jaksi pocitu vzájemné solidarity a podobně se vždycky dokázali snadno organizovat, radikalizovat a pro každou vládu, ať to bylo socialistické Polsko nebo liberální Velká Británie, představovali vždycky velkou výzvu. No a s utlumením jaksi dolů tahle nebezpečná třída v posledních desetiletích, jak si z evropského hospodářského života mizí. A tím mizí i jaksi možnost téhle její radikalizace. Čili je to bohužel i sociologický trend, který hraje proti nám. Vezmi si, že když Ve Francii se pokoušely žluté vesty o jakousi sociální vzpouru před několika lety a Francouzi umí dělat revoluce, že dokázali mnohokrát, že to know-how mají velmi dobře vypracované, tak už bylo vidět, že je tam nějaký generační posun, že jsou to lidé středního, staršího věku, navíc ještě regionální posun, že bylo to více v pařížské pánvi, bylo to více v severní Francii. Zbytek Francie zůstal v zásadě lhostejný. Že? Čili obávám se, že svoboda slova není ohrožována pouze těmi bezprostředními postihy, které vidíme, omezení, která na nás dopadají, ale bohužel i rostoucí neochotou evropského obyvatelstva se za svobodu slova postavit, protože jaksi necítí její potřebu. Já už nějaký čas opakovaně varuji, že svoboda slova bude čím dál tím víc omezována a cenzura zaváděna pod záminkou šíření takových dvou velmi vágně definovaných pojmů. A to je nenávist a dezinformace. Tedy šíření nenávisti a šíření dezinformací. To je ten výklad, který ta druhá strana používá. Na těchto pojmech není zhoda. Ani třeba u nás v dnešní pětikoalici, natož pak v celé společnosti. Lze podle tebe vůbec definovat tady ty pojmy nenávist, dezinformace ve smyslu právním, ve smyslu nějaké trestní kodifikace? Takhle, jaksi nenávist je nebezpečná tehdy, když někomu konkrétně ublíží. Že lze ublížit fyzicky, lze ublížit slovem, pomluvou a podobně. A to pak záleží na právním systému, aby tyhle věci dokázal ošetřit. Ale přímé násilí nebo pomluva, to už v našem zákoníku máme. Ano. Jo, čili oba dobře víme, že jak to slovo nenávist, tak to slovo dezinformace jsou v zásadě nástroje této informační války, která je vedena proti svobodě projevu, která je vedena proti alternativním výkladům reality. Že v zásadě to, co se odehrává, je ideologická válka a tahle slova ani pro ty, kteří je šíří, kteří je využívají k tomu, aby omezovali druhé, tak nemají nějaký přesný výraz. Oni ani nemají nějaké intelektuální aspirace, aby ta slova přesněji vymezili, protože je používají čistě ke stigmatizaci, čistě jako nálepky. Jak se nic rafinovanějšího zatím nehledejme a nepouštějme se s nimi do nějakých jaksi složitějších intelektuálních rozprav o tom, co to je násilí, co je to dezinformace a podobně. K ničemu by to nevedlo. Oni ani nemají ochotu jaksi to nějakým způsobem reflektovat. No a nebo zase já si říkám, tím, že právě tu debatu povedeme o té přesnější definici, se obnaží ta jejich intelektuální jaksi nízkost v tom smyslu, že nejsou schopni vlastně definovat pojmy, na základě kterých chtějí zavádět represivní opatření, trestat druhé, ostrakizovat druhé. Určitě, jako tohle je samozřejmě velice jaksi důležité. Na druhé straně oni už tu svoji intelektuální méněcennost prokázali mnohokrát. Prokazují opakovaně. Jak je to u tebe se svobodou projevu a s jejími hranicemi? Každý to možná má někde jinde. Kde ty prostě máš pro sebe tu hranici, kdy to jsou výroky, vyjádření, projevy, které by měly být chráněny svobodou projevu a co už je za její hranicí? Za hranicí je tam, kde ohrožují důstojnost, pověst, integritu jiné lidské bytosti. Tam pak ne. Okay. Co bys poradil lidem, kteří ten cenzurní tlak pociťují nejvíce? Jo, jsou možná v takové sociální lidské pozici, že se jim obtížněji brání tomu tlaku kultury umlčování, cancel culture, nebo přímé cenzuře, tím, že jsou mazáni, blokováni v práci, se nemohou vyjadřovat. Jak vůbec se člověk v dnešní době může bránit? To je velice individuální a ne každý, jak si chce být hrdinou, může být hrdinou nebo mučedníkem a nemáme právo to po lidech chtít. Čili pokud to lze, tak bránit se právní cestou, tak využít stále legislativy, která tady je, pokud je to možné. Zároveň jak si preventivně, na to musí být člověk připraven. A prevence je v budování bohatého vnitřního, ale také sociálního světa kolem sebe. Že člověk by měl číst, člověk by se měl vzdělávat, že člověk by měl intelektuálně na sobě pracovat, budovat si velice bohatý vnitřní svět. A pokud to je možné, jak si najít si lidi, se kterými to lze sdílet, vytvořit takovou jaksi buňku. A jak si, já myslím, že touhle cestou lze jak si přežít a to bohatě přežít, jak si důstojně přežít prostě do lepších časů. Za to speciálně děkuju, to si myslím, že je jako příznačné. Já bych si to přeložil, jakoby nebýt sám, vytvářet si prostě společenství, být malá okolo sebe, která může sdílet své hodnoty, a sdílet zkušenosti, třeba jak někdo uspěl v té obraně. A o to se taky budeme my snažit s naší společností. Dobře, posuneme se zase trošku dál a zase se vrátím obloukem do publikační činnosti. Ty máš nedávno publikovanou novou knihu, která má v názvu Postliberální společnost. Jak bys ten pojem vysvětlil, aby to pochopili i lidé bez akademického vzdělání? V čem byl liberalismus překonán, případně dá se říct, že selhal? Splnil určitou úlohu, jak si liberalismus se objevil jako ideologie v 17. a 18. století, jako ideologie lidské svobody, která ale přišla v příhodný čas, protože právě v té době se uvolňují ty velké produktivní síly evropského hospodářství. Právě v té době dochází ke vzestupu intelektuálního života. Právě v té době se volá po svobodě. Čili kdyby k tomu nedošlo, tak by možná Locke nebo Hobbese, jak si nikdo a další francouzské, skotské liberály nikdo neznal, ale oni přišli v příhodný čas. A ukázalo se, že tahle ideologie, která vlastně bojuje za neustále rozšiřování lidské svobody a za odstraňování jaksi všech konstriktů, všech omezení, které brání v realizaci lidského potenciálu, se opravdu do tohoto průmyslového věku velice hodí. A v 19. 20. století vidíme velkou emancipaci od státních, církevních, ekonomických jaksi omezení, které brání lidskému rozvoji. No jenomže od přelomu, řekněme, od posledních desetiletí 20. století, kdy v zásadě všechny ty velké trůny a oltáře byly vyvráceny, tak tento liberalismus nás začíná osvobozovat od toho, co je konstitutivní složkou lidské osobnosti. Že najednou se přichází s tím, že ano, že odstranit ty institucionální konstrukty nestačí, protože jsou tady další represivní struktury, od kterých se musíme osvobodit. A těmi represivními strukturami je vlastně i společnost jako taková, ale je to moje genderová role muže nebo ženy, to je přece omezení mé svobody, mého rozhodování o mém biologickém bytí. Jazyk mě omezuje, že já bych toho jinak řekl a vyjádřil mnohem více, ale bohužel ten jazyk je fašistický, jak dokonce někdy v 60. letech zaznělo. Rozum mi dává nějaká pravidla, disciplínu, logiku a podobně. To je represe, to je fašismus. Nakonec v zásadě, čili jako by se ten západní liberální člověk dostal do určité antropologické pasti, protože si vytvořil doktrínu, která ho z něj udělal Prometea, která z něj udělala nejsvobodnější a nejkreativnější, nejtvořivější bytost v lidských dějinách, ale momentálně ho začala osvobozovat od něho samotného. že svobodný člověk je nakonec osvobozen i od konstriktu a represe své vlastní existence, protože existence je také represivní. Čili ústí to do nějakého nihilismu, že ústí to do nějakého nebytí. A samozřejmě jako to je, že žádná společnost, která má podobnou ideologii, tak to vyhrocenou ideologii nemůže přežít. Nemá budoucnost, nemůže soupeřit se společnostmi jinými. Že přijde jiná společnost, to se v dějinách děje neustále, která ji nahradí. A z tohoto důvodu hovořím o postliberálním věku. To znamená o tom, že pokud se evropská nebo západní společnost chce z této pasti dostat, musí vytvořit nějaké postliberální učení. Aniž by rezignovala na veškeré výdobytky materiální, intelektuální, morální, které v uplynulých 200 letích vznikly. Mhm. Při výběru ústavních soudců a obhajobě soudce Fremra dostal prezident Pavel otázku, kdy konečně navrhne nějaké konzervativní soudce. Na což teda on odpověděl proti otázkou, co to je konzervativní. Jak bys mu to stručně vysvětlil? Takhle, já bych řekl, že konzervativní, pro mě samotného je to postoj. To znamená vědomí určité rovnováhy mezi dějinami, mezi tradicí. Zkrátka je to určitá nedůvěra vůči sociálním experimentům, je to určitá historická střízlivost. Zkrátka je to snaha jaksi porozumět co nejvíce dějinám a zároveň jaksi směřovat dějiny, historický proces k určité stabilitě, intelektuální, morální, institucionální. Čili kompromis mezi pochopením pro dějiny a pochopením pro stabilitu, pro určitou rovnováhu. Ono totiž, že s konzervatismem je problém, že na rozdíl třeba od liberalismu, od socialismu, od fašismu, on se nikdy moc intelektuálně jaksi neprofiloval. Jo? Tím, jak to byl vždycky určitý postoj, tak často měl i sklony k takovému jakoby moralizování. Často měl pak sklony k uzavírání aliance spojenectví, jaksi s problematickými historickými silami. To se stávalo konzervativcům v 19. století poměrně velice často. Konec konců před 30 lety dochází k nebláhé alianci mezi konzervativci a neoliberály, což bohužel konzervatismus silně poznamenalo a zdiskreditovalo. Čili ono je poměrně těžké konzervatismus nějak opravdu explicitně, intelektuálně vymezit. V tom měl pan prezident bez pochyby pravdu, ale zkrátka možné to je, ale konzervatismus je hodně individuální, zkrátka člověk si to musí tak trošku zasloužit. Jo? Ať už je člověk intelektuál, politik, nebo nějaká veřejná osoba, nebo obyčejný jedinec, tak zkrátka to je konzervativní člověk, to by měla být v zásadě určitá pochvala. To, když řeknu o de Gaullovi, vida nezdál se, ale nakonec to byl velký konzervativní státník, to je určité ocenění. Jo, stejně tak si třeba myslím, že Franklin Delano Roosevelt, že, kterého mají všichni jako málem za socialistu, naivního socialistu, byl mnohem velmi konzervativní osoba. Čili on ten konzervatismus prochází tak trochu proteovsky měňavě napříč politickým spektrem. Dokonce paradox, já myslím, že existují konzervativní marxisté. Já jsem si poznačil slovíčka střízlivost, stabilita. Sám si to možná ještě pro sebe dávám přirozený řád. Ty o sobě říkáš, tak mě oprav, že jsi konzervativec sociální. Jak to chápat? Na rozdíl třeba od lidí, kteří říkají, že jsou národní konzervativci. Takhle národní také, protože národní a sociální by mělo jaksi spolu souviset a národ by měla být ta platforma, který by tvořil takovou tu sociální síť, nebo zkrátka tu sociální stabilitu, to sociální zaštítění člověka, lidské existence. Mě mrzí, že došlo bohužel k diskreditaci některých slov, která by se mi docela hodila. Třeba dneska ten takzvaný kulturní liberalismus, který se trochu nebo hodně nesprávně nazývá neomarxismus, se často označuje též jako progresivismus. Jo, přitom progresivismus, že přelomu 19. a 20. století je spjat jaksi s velkým sociálním Williama Bryana Jenningse Bryana, na kterého navázal Theodore Roosevelt. Vznikla dokonce progresivistická strana, která byla ale v zásadě konzervativní, která byla republikánská. A jako progresivismus bez pochyby byl patrný ve 30. letech v době Franklin Delano Roosevelta a v současné době bohužel je zdiskreditován. Čili klidně bych se označil za konzervativního progresivistu. Kdyby to bylo, kdyby mě to nediskreditovalo. Že, podobně prostě neomarxismus. Že neomarxismus s původním dílem Karla Marxe opravdu nemá mnoho společného. Tak my jsme se dotkli liberalismu, konzervatismu, už se budeme posouvat trošku takové praktičtější jakoby současné politice. Mám tady otázku, která trošku srovnává situaci u nás v České republice s našimi sousedy nebo zeměmi V4. Proč si myslíš, že nám v Česku oproti Polsku, Maďarsku, to jsou asi 2 země, kam mířím, proč nám tak málo záleží na kontinuitě, na křesťanských tradicích, na státní suverenitě, které se tak snadno vzdáváme ve prospěch velmocí? Takhle já bych neřekl, že při historickém srovnání z toho vycházíme tak hůře. Ano, současná situace je je politováníhodná, ale že tady je na rozdíl od Maďarska silně nacionálně zaměřeného státu, ale kde tu mentalitu opravdu musíme chápat, že to byl stát pomezí, že to byl stát jaksi pomezí Balkánu, pronikání islámu, osmanské moci a podobně. A tahle hraničářská mentalita, můžeme to pozorovat třeba i v Chorvatsku, tak jak si opravdu vytvoří specifickou mentální konfiguraci, tak vytvoří jako specifický silně, vytvoří specifické silně národně zaměřené myšlení, které navíc v tom Maďarsku bylo posíleno i tím věčným traumatem Trianonu, kdy prostě historické uherské království bylo zbaveno 2/3 svého historického území a nikdy se mu to nevrátilo. Čili jako v zásadě tam je to pozitivní hraničářství, ale zároveň určité trauma. Polsko, že už Masaryk a další, jak si hovořili o polském mesianismu, o takovém jaksi polské snaze o trvalé nějaké národní vykoupení a podobně. Je to taky do jisté míry hraničářský stát, navíc 2 hranic, jak na východ, tak na západ. A je to samozřejmě stát, který také silně stotožnil svoje národní cítění, v tomto případě s katolicismem, v tom Polsko připomíná Irsko. A já myslím, že podobnost mezi Irskem a Polskem i třeba v jejich ekonomickém modelu a podobně je pozoruhodná, že v české země z důsledku v zásadě čistě politických událostí našich specifických dějin, tak nevytvořili tuto úzkou vazbu mezi katolicismem a národním cítěním. Ba naopak tento národ byl de facto jakoby téměř vyvzdorován na moci, která se stotožňovala s katolicismem. Nicméně vznikla tady určitá, přes všechny problémy, tady vznikla určitá naděje nebo možnost patriotismu, který by byl silně ukotven institucionálně. že to je něco, co je třeba silné ve Spojených státech amerických, do jisté míry i ve Francii, do jisté míry. To znamená, to vlastenectví není vázáno k nějaké ideji, k náboženství, ale je vázáno k určitým institucím. Podívejte se, Američané říkají, my máme ústavu. A ústava je základem našeho patriotismu, našich svobod, naší národní existence. Francouzi říkají, a my máme republiku. Republika je tím nejvyšším výrazem našich hodnot národních. A podobně to bylo v České republice. Ještě pamatuju, když to slovo republika bylo zmiňováno až s takovou jako náboženskou úctou, až s takovou jako občanskou religiozitou. Že bohužel ta kontinuita tohoto božstva, té republiky, byla velmi problematická. A ta republika byla uzurpována různými silami a podobně. A bohužel v těchto historických momentech my jsme se nedokázali účinně bránit. Nebyla to vždycky naše vina, ale byli jsme tak i vnímáni, že když Charles de Gaulle, který mi je jinak hodně sympatický, tak jako se k Československu tehdejšímu stavěl s takovým až despektem. Že on usiloval o politiku detente, on se zajímal o východní blok a o spolupráci s tehdejší Moskvou a tak, nicméně tu svoji politiku zaměřoval buď přímo na Moskvu, nebo na Rumunsko a na Polsko. No, nikoliv na Československo, když byl srpen 68, tak de Gaulle takřka rezignovaně, ale i s určitým despektem řekl, co pro ně máme dělat, když se nebrání. Co dělat pro národ, který se nebrání. Čili tohle božstvo, ta republika, byla tady poměrně křehká, no a to pak jako v české společnosti vyvolává dvě pocity. Jednak osvědčenou strategii přežití, to dokážeme, jo, konec konců jako na rozdíl od polabských Slovanů a podobně jsme to dokázali. Téhle strategii se prostě spontánně uchylujeme a můžeme to pozorovat i teď. A zároveň takový trošku plebejský cynismus. Tak to si také značím. Ano, strategie přežití a plebejský cynismus. To mě docela sedí. Já jsem četl, že ty jsi díky svému otci se mohl účastnit bytových seminářů, kde přednášeli takové osobnosti jako Ivan Havel, profesor Hejdánek a podobně. Myslíš si, že nás to znovu čeká, že ty univerzity ovládnou třeba jen v humanitních oborech progresivisté natolik, že už tam nebude prostor pro vzdělávání bez těch ideologických brýlí, multikulturalismu, klimatického alarmismu, desinformánie a těch posvátných krav inkluze, rovnosti a diverzity? Takhle ono to už probíhá. Že v zásadě už je určitá, nebo existuje určitá analogie bytových seminářů. Zatím nejsou tajné, zatím jsou v zásadě hodně veřejné, ale jako myslím, že skutečný intelektuální život, otevřený intelektuální život dneska probíhá mimo akademickou půdu, ale obávám se, často je to ne z toho důvodu, že by na akademické půdě byla taková represe, ale čistě, že už na akademické půdě nejsou lidé, kteří by tohoto plnohodnotného intelektuálního života byli schopni. Čili jo, rozumím. V případě musíme hledat alternativy jinde. No, to mě zní obzvlášť smutně, protože já jsem také strávil na univerzitě docela hodně let a pořád si říkám, že třeba ještě nejsou ukončeny, ale otázka je, aby tam byl důvod se vracet. Ono totiž to není otázka pouze, řekněme, těch ideologií, upřímně řečeno, jako že by dneska na univerzitách řádily nějaké rádoby maoistické bojůvky aktivistů, multikulturalistů a tak dále. Mně to nepřipadá, to prostředí spíše takové rezignované, takové trošku utlumené, než maoistické. Ale je to dáno i určitým provozem, Je tam velké zaměření v zásadě na takzvanou tvůrčí činnost, která se projevuje často v recyklaci velice specializovaných článků, které mají hodnotu možná třeba pro nějaký personální růst a podobně, ale neprodukují opravdový všestrannější intelektuální záběr a život. Že z akademického prostředí a je to zejména tragické pro humanitní a společenské vědy, je vytlačováno publikování knih. A to knih prostě rozsáhlých, interdisciplinárních, trošku popularizujících a podobně. Já vím třeba, protože nějakou dobu jsem strávil ve Francii, kde je silná tradice veřejného intelektuála, který je ovšem také zakotven na akademické půdě, aby se něčím živil a prostě očekává se, že ten veřejný intelektuál jaksi jednou za 2 roky, někdo i za rok, napíše knihu. A ta kniha v žádném případě nesplní nějaké akademické parametry, ale je zajímavá, je provokativní, je záminkou k tomu, aby se o ní diskutovalo někde v tavárnách a podobně. A bohužel jako to soustředění pouze na takový ten scientistický provoz toho akademického prostředí, který navíc je čím dál tím sterilnější, tak tohle znemožňuje. Myslím, že přesně vím, o čem mluvíš a doufám, že tady k tomu tématu se ještě budeme mít šanci někdy později vrátit, protože to mě třeba by velice zajímalo. Já ale budu pokračovat teď už v závěru k stále praktičtější otázce té každodenní politiky. Ty určitě nejsi teoretik, který je nedotčený tou praktickou politikou, protože vím, že jsi byl kdysi v komisi za KDU-ČSL, pak si byl předsedou místní organizace Trikolory, zkusil si kandidaturu do Senátu. Jaké si z toho všeho odnesl ponaučení pro občana Ivo Budila, který se zajímá o věci veřejné a kterému třeba nestačí jenom tu politiku ovlivňovat tím, že jde za 4 roky tak volbám? No tak, že mi více vyhovuje poloha veřejného intelektuála než aktivního politika. Zároveň jako je to zkušenost, je to životní zkušenost, které by se člověk neměl vyhýbat. Jak si Oswald Spengler to také píše v zániku západu, že prostě skuteční učenci, skuteční vzdělanci, skuteční badatelé té své velikosti nedosáhli pouze v tom, že si tu moudrost vyseděli někde v ústraní. Samozřejmě i to je třeba. Ta časová investice musí být značná pro každého vzdělance, ale zkrátka nesmí zaváhat, když by měl vstoupit do veřejného života. Velcí vzdělanci učenci byli soudci, byli státníky, byli starosty, byli podnikateli, obchodníky a podobně. Prostě ten intelekt se musí vyzkoušet v tom veřejném provozu. Jo, jinak mu opravdu hrozí odtržení od reality v zásadě a taková jaksi neužitečnost, autismus. Měl bys nějaké konkrétní rady pro nějaké nováčky, kteří chtějí třeba zkusit kandidaturu do Senátu? Jakých chyb se vyvarovat? Takhle, důležité je samozřejmě, jakými lidmi se člověk obklopí. A ne každý má na to nadání, má na to instinkt si ty spolupracovníky vytipovat. Zároveň ale samozřejmě jde o to, z jaké pozice člověk do té politiky vstupuje, protože ty podmínky hned na začátku nejsou rovné. Někdo pochází z podnikatelského prostředí, že někdo má politiku v rodině, jeho příbuzní jsou političní činovníci a podobně. Čili a pokud člověk, který toto zázemí nemá, se snaží mezi ně proniknout, tak potřebuje velké charisma, tak potřebuje velkou výmluvnost, tak potřebuje velkou retoriku, aby se tam dostal. Čili motivy k tomu, aby člověk vstoupil do politiky, můžou být různé. Doporučoval bych každému, kdo má tyto aspirace, aby opravdu studoval biografie velkých státníků. Ne, že by někdy třeba dosáhl jejich velikosti a podobně, ale jako lze při čtení životopisu Roosevelta, de Gaulle'a, Churchilla a dalších zjistit prostě, jakým způsobem se má člověk intelektuálně osobnostně nastavit. Je to velice individuální, ale právě jako ten návod vznikne jaksi až při kontaktu jak s tou teoretickou stránkou, tak pak s tou praktickou. Jo, nemám žádný univerzální návod. Je to vždycky o osobním nasazení, o osobních dispozicích, o osobním intelektu a podobně. Jasně. Nečekal jsem univerzální návod, ale každý střípek, si myslím, zkušenosti někoho, kdo to zkusil, by mohl být užitečný pro případné následovníky. Poslední otázka k té politice. Věříš v nějaké významnější změny v české evropské politice, třeba zastavení Green Dealu nebo obrácení hrozby podvodů pomocí korespondenčních voleb, něco prostě zásadního, co by ten trend momentální modifikovalo? Takhle jako ten systém je už tak daleko, že zvrátit ho může pouze nějaká významná geopolitická změna. K té geopolitické změně může během několika let dojít. Pak mohou být opravdu zpochybněny euroatlantické různé vazby, struktury a podobně. A pak se opravdu jaksi můžeme ocitnout v situaci, že tu Evropu, evropskou společnost, Českou republiku a podobně budeme v zásadě budovat znova. A možná by to mělo být i žádoucí. Možná v tom je určitá naděje, protože v zásadě trajektorie, která se před námi otevírá, to je opravdu trajektorie Latinské Ameriky před 50 lety. Čili já věřím, já doufám nějakou geopolitickou změnu, doufám, že ještě naše generace bude dostatečně aktivní, aby to dokázala ovlivnit. Nemyslím si, že je třeba vytvářet nějaké velice konkrétní, detailní, důkladné programy, když to také neškodí pro intelektuální cvičení, ale že je třeba být připraven. Zkrátka my nevíme, jaká povaha bude té změny, kdy k ní dojde, za kolik let, jaké budou konkrétní nároky, co budeme muset napravovat, co bude prioritní a podobně. Čili je možné, že sebelepší program nyní připravený nám vůbec v ničem nepomůže. Ale co nám může pomoci, je prostě vypěstovat si určitou myšlenkovou intelektuální flexibilitu, určitou adaptabilitu na to prostředí, zkrátka na schopnost intelektuálně, věrohodně a efektivně reagovat v okamžiku, kdy to bude potřebné. Čili to je asi ten hlavní úkol té vlastně generace, která ještě pamatuje rok 89. Tak a já si dovolím tady tuto tvoji odpověď už nechat jako poslední, protože nám by mohla vlít trochu naděje a víry pro dobu příští, která přichází. Děkuju, Ivo. Já děkuji. Takový byl druhý pohled profesora Ivo Budila. Děkuji, Ivo, za tvoji upřímnost, za tvůj čas a za to, že si nám věnoval vhled do svého vnitřního světa. Ať se ti daří a ať se můžeme brzy těšit na tvoji příští knihu. Já moc děkuji. Naschledanou.